Tak Zadý, ty jsi měl velkou šanci, dlouho to bylo 0-0, co chybilo k tomu tvýmu gólu, který teda nepadnul? Já si myslím, že větší klid, byl jsem hrozně zbrklej, zbrkle jsem to zakončil, puk se mi nepovedlo zvednout tak, jak jsem chtěl, a to si myslím, že bylo asi hlavní. Nejsem moc zvyklý na tu situaci, a tak jsem ji chtěl co nejdřív vlastně v podstatě zakončit a nepovedlo se to. Když vezmeme zápas samotný, tak jak by si popsal jeho průběh a co myslíš podle tebe, že dneska rozhodovalo? Já si myslím, že jsme byli celý zápas lepší. Hráli jsme v podstatě svoji hru a akorát bohužel nám to tam nespadlo nějaký tutový šance. Jinak si myslím, že dobrý zápas, není jako důvod věšet hlavu nebo něco takového. To se prostě stane. Ty Vary vládnou baráži, je to třeba rozdílový tým oproti Jihlavě a Litvínovu, nebo proč si myslíš, že Vary jsou první teď v tabulce té baráže? To si nemyslím, že by to byl rozdílový tým, ale mají kvality, mají šikovný hráče, jsou šikovní jeden na jednoho. Dobře napadají, ale to je vyrovnaný zápas od zápasu. Tady může vyhrát každý prostě. Myslím si, že to není, že by jeden tým byl prostě odskočený. V úterý jedete zrovna právě do Varů, tak s čím tam pojedete? Třeba co si po dnešku vezmete jako ponaučení a co třeba bude tam zlepšit proti Energii? Zlepšit si myslím, že nic, že jsme dneska hráli to, co jsme přesně chtěli. A my tam určitě pojedeme si vzít ty body zpátky.